Dnešní sobotu jsme věnovali Námořnímu muzeu v obci Veletov. Přijel jsem sem z tátu a potkali jsme tady dalšího námořního kapitána Karla Zemana. Táta jako námořní kapitán ve výslužbě má tady výborný projev vepsaný do své knihy, kterou napsal. Ahoj tati, já to tady takhle přepnu. Tak to je pan kapitán Karel Zeman a to je kapitán můj tatínek Václav Boura. Tati, čti, to lidi bude zajímat, protože málo kdo ví, že jsme měli 44 zámořských lodí. Po druhé světové válce. Po druhé světové Dobře. válce. Čili já tady dávám do muzea knížku svoji. To je tak, bych řekl, 1/7 případů, které jsem zažil. Takže to je nic. Ale je to přece zajímavé. Čili dávám to s věnováním. Lehčeji je něco zničit, zbourat, zlikvidovat, než něco prospěšného vymyslet, zorganizovat, uskutečnit a úspěšně provozovat. Tak to bylo i s československou námořní plavbou. Skupina nadšenců zahraničního podniku Metrans a Čechofrak prosadila a úspěšně zorganizovala nákup první námořní lodi po druhé světové válce, která dostala jméno Republika. Na té republice jsem já začínal. Stalo se to 11. ledna 1952. 18. prosince 1998 byly prodány poslední české námořní lodě za hubičku a beztrestně. Za dobu 46 let jsme měli v provozu 44 námořních lodí. Důvod, že nemáme moře, je směšný. Švýcarsko také nemá moře a do dnešních dní provozuje námořní lodě. Děkuji zakladateli nebo zakladatelům tohoto námořního muzea Veletov. Považuji to za zasazení semínka pro vznik nadšenců pro třetí obnovení námořní plavby pod českou vlajkou. S úctou a neutuchajícím optimismem Václav Boura, námořní kapitán dálné plavby, Veletov 23.9.2023 a je to Den rovnodennosti. Přeji hezké čtení, případné dotazy, připomínky nebo své dojmy můžete mi napsat na e-mail v.boura@seznam.cz. Takhle to vypadá. Co pak knížka, ale to muzeum námořní plavby, to je vlastně jenom začátek. Ono to bude expandovat podstatně dál a podstatně výš a podstatně šířeji. A tady zakladatel Martin. Martine, zamávejte a to je všechno. Námořní plavbě zdar. Ne z minulosti, ale i do budoucna.